Na lúke pod pamätníkom Slovenského národného povstania vo Vrch Teplej sa koná už 28. ročník expedície Perzeidy. Táto lokalita býva tradične vyberaná pre tmavú oblohu s takmer žiadnym svetelným znečistením. Pripravené boli odborné prednášky aj neastrologické aktivity. Toto podujatie sa koná každoročne preto jednak, aby sme odovzdávali výsledky napozorované do IMA a jednak, aby sa mladí ľudia zacvičovali v pozorovaní, v sčítavaní, proste v identifikácii tých objektov a plus teda, aby, jak sa povie, pričuchli k tej astronómii. Expedície sa mohla zúčastniť laická verejnosť, prišli tiež stážisti z Brna a odborníci zo Slovenska i z Čiech. My sme tu zo Slovenskej hvezdárne mali konkrétne dvoch pracovníkov, ktorí tu boli, jeden tu bol 2 dní, urobil nám 2 prednášky, potom sme mali jedného riaditeľa zo Žiliny, ten urobil 1 prednášku, takže vlastne z 2 hvezdární. A Češi sú zastúpení takisto z 2 hvezdární, plus Jakub Koukal a Kubo Černý sú zo sekcie medziplanetárnej hmoty. Tak to sú v podstate tiež inštitúcie, takže zo 4 inštitúcií. Takže je to vlastne pôvodnom slovenská expedícia, ale s výraznou prevahou českých hvezdární. I keď počasie nevždy expedícii prialo, bolo čo pozorovať. Máme tady trošku nevýhodu v tom, že počasí nám moc nepřeje. Zatím byla pěkná 1 noc jako celá a potom z ostatních nocí, když se podařilo občas nějaká hodinka. No ale fakt, že i v těch hodinkách jsme viděli docela pěkné věci. Tady kolegynka vzpomínala kometu a to se nám podařilo vidět včera, takže já jsem zatím spokojený. Občas máme problémy spíš jako takové toho technického rázu, co se týká počasí, protože nám to občas nepřeje i přes den, takže musíme řešit spíš věci, tak aby nás to nevytopilo a podobně, ale snad už to bude dobrý. My tady vlastně jsme spojili síly s místními, my pozorujeme, naše akce se jmenuje LEPEX, je to letní pozorovatelská expedice a rozhodli jsme se, že letos tuto expedici budeme dělat tady v kooperaci vlastně s našimi slovenskými kolegy a to, co tu pozorujeme, jsou za prvé komety na obloze, to znamená, že provádíme měření jasnosti komet a druhé, to je v podstatě hlavní program, máme srpen, kdy je maximum meteorického je Perseid a při této příležitosti právě provádíme i pozorování meteorů a to jak vizuální, to znamená očima, tak přes kamery, což jsme tady vlastně prováděli první noc. V podstatě hned první víkend spadnul velice jasný meteor, který ozářil krajinu a právě patřil k těm Perseidám, to znamená, že máme ho zachycený i na videu a byl to možná jeden z nejjasnějších meteorů, co jsme viděli tuto expedici a možná i minulou. Na expedícii nelenia ani cez deň pozorujú slnko. Tak je tady dalekohled, kterým se dá pozorovat sluneční fotosféra, to znamená sluneční skvrny převážně. Potom tu máme lunta, to znamená, že můžeme pozorovat sluneční chromosféru a tam už potom jsou vidět krásně i protuberance. Když budeme mít štěstí, tak bychom mohli vidět i nějakou erupci. Jako protuberance se označuje na slunci několik jevů a většinou je to tedy oblak, který je hustší a má menší teplotu. To znamená, že na tom slunku vypadá mnohem tmavší, na okraji vypadá vlastně jako takový světlejší oblak té hmoty, který si tam tak visí, pokud mluvíme o klidné. Může být i aktivní a to potom znamená, že opravdu se celkem velmi dynamicky mění a z toho jsou potom většinou i taková ta videa, kde vidíte, jak vlastně vám padá ta hmota zpátky na to slunce a z toho slunce na okraji. Perzeidy sú viditeľné každý rok od polovice júla do 20. augusta. Perzeidy letos, nejvíc Perseid je tradičně v noci z 12. na 13. srpna. Bohužel letos tou dobou bude na obloze měsíc v úplňku, takže v podstatě tím, že člověk vyjede někam za město, tak si moc nepomůže. Ta obloha bude pořád přesvětlená. Co si vybrat je v tomhle případě, kdy svítí ten měsíc, tak je možné pozorovat v podstatě odkudkoliv. Je úplně jedno, jestli je to z města nebo zvenku. Důležité je, aby byl dobrý výhled na celý obzor. To znamená, že aby jsme viděli celou oblohu. Takže to je teďka asi hlavní a pokud by nesvítil ten měsíc, hypoteticky, pokud by byla možnost, tak pak je dobrý jet co nejdále za město, kde k tomu obzoru je ještě ta tmavá obloha, tam uvidíme těch meteorů nejvíc.